Dobrý den, vážení diváci a posluchači podcastu a videologu, který pro vás natáčíme z Univerzity aplikovaného managementu a Essential College. No a já už bez dalšího prodlužování se rovnou pustím do akce, protože hosta, kterého tady dneska máme, jsme tady zaprvé ještě historicky neměli, a teď nejenom osobu v podobě Roberta, ale i vůbec prostředí, ze kterého pochází. Takže dovolte mi představit vám Roberta Šlachtu, který přichází s tak barvitým příběhem historií a zajímavými zkušenostmi a moudrostí, že by za prvé bylo hřích ho sem nepozvat a za druhé eh, si nepopovídat o tématech, které příznačně pro vás a diváky a posluchače jsou ty, které jsou zajímavé a které očekáváte. Roberte, pojďte tak hodnej, pojďte o sobě, posluchačům a divákům říct něco, co by na úvod o vás měli vědět a možná třeba neví. Já děkuji za pozvání, hlavně jsem mohl mezi vás přijít a hrozně moc děkuji za takový pěkný uvítání, takže, takže moc děkuji. Já si myslím, že těch témat je hodně, které neví, protože samozřejmě 30 let já jsem žil trošku v, takovém v takové ulítě, protože samozřejmě ta státní služba je trošku něco jiného a, a, moc jsem se nemohl projevovat a asi, asi, jsem se neprojevil úplně, takže těch témat asi je hodně, ale to, co asi neví a... Takže mě ten civilní život začal bavit a to nedávám úplně najevo, takže teď ten rok jsem mimo a je to fajn civilní život vás začal bavit, protože vy jste 30 let byl plně pohlcen tím tou službou pro stát. Já jsem 30 let sloužil a musím říct, teda, protože vlastně napsal jsem o tom knihu, která vlastně loňsky vlastně v Dubnu by na tak. A tam jsem popsal těch 30 let, protože tak, jak byste to uvedl, tak spisovatel Pepou Klimovou vlastně jsme došli k tomu, že je to docela zajímavý ten můj život, který jsem šel. Tak já jsem byl pohlcen tou službou, byl jsem pohlcen službou občanům, mm -hmm. že prostě fakt jsem chtěl pracovat, chtěl jsem hodně sloužit. O mě se ví, že jsem nejezdil na dovolený, vlastně nejsem ženatý, ne, nepořídil jsem si děti vlastně nic a, a té službě jsem dával úplně všechno a taky tak jsem dopadl, protože vlastně v roce 2016 a možná vaši diváci, posluchači si na to pamatují taky pod divoké organizaci pana Chovance, pana teď už velvyslance na Slovensku, pana Tuhého, který neumí anglicky, tak z těch lidí, tak ti, ti, nás vlastně nějakým způsobem donutili odejít a od té doby už se to se mnou vlastně, už se to se mnou No já si myslím, že se dneska nejenom zasmějeme, ale nad některými věcmi i zůstaneme stát, buď myšlenkami nebo dechem, protože to, co jste zažil, z části publikovatelné není z logických důvodů a z části je to příběh, který je natolik zajímavý, že já si pamatuju, když jste byl u Honzi Krause v televizní show, tak tam lidi stali a tleskali, protože ta služba státu a veřejnosti a veřejnému pořádku a bezpečnosti, kterou jste obětoval, nejenom věkem, jak dlouho jste to dělal, ale tou intenzitou a tím nasazením je naprosto Nebývala Nebývalá je, ale taky to nesou potom ty výsledky, že je tady část lidí a zejména politiku, kteří samozřejmě nemůžou ani cítit a, a nenajdou na mě, na mě nic suchou, tak to samozřejmě taky ale musím říct, že třeba u Pala když jsem tam byl, tak pevně to bylo a bylo to v těch nejhorších letech 2016 vlastně, kdy jsem odecházel vlastně od policie. Tak to pevně bylo to asi to největší, největší potěšení tím, že já jsem to fakt dělal pro lidi, cítil jsem to a kdybyste mluvil s mýma podřízenýma, tak na pojádách často býval takový to kliše, děláte pro lidi, děláte za daně, daně lidi a musíte odvádět tu práci, aby samozřejmě byla dobře odvedená. A tamto poděkování, tamto zaskání, to pevně bylo takovýto pohlazení asi toho, že fakt to mělo smysl a, a že jsou lidi, kteří toho váží samozřejmě. No ale to není jenom tehdy, to je i dneska. Vy vlastně, byť už jste mimo služební poměr, tak jezdíte a jezdil jste po debatách v době, kdy to bylo legitimní navštěvovat lidi a oni chodili a chodili stovky lidí a chtěli vás slyšet, chtěli vás vidět. Takže to, že jste napsal knihu a dneska se prodalo víc než 80 tisíc výtisků, je další potvrzení toho, že to je obrovsky nebývalé, atraktivní a hodnotné to, co jste vykonal a má to pokračování. To určitě, ale já si myslím, že to je i jedna z takových věcí, že Nejenom, že kniha se napsala. Já jsem v té knize opravdu popisoval, hodně otevřeně jsem některé věci popisoval a vím, jsem naštval hodně lidí, zejména těch funkcionářů, protože jsem a vím, že mě to teď kladený hodně od nich za zejména od těch vysokých funkcionářů, že jsem popsal ty vztahy a popsal jsem vůbec to, co se dělo v těch nejvyšších funkcích, ne, ne mezi řadovými policisty, tak mě to kladou a vím, že se to nepotkalo úplně samozřejmě pozitivně, ale zase obráceně a zejména řadoví policisté nebo, nebo se mnou komunikují a komunikují velmi dobře. A tím, že jsem objížděl debaty, tak uh, ti lidi, co mě napadali a kolika já říkají, zejména ti politici a ti novináři napojení na politiky, tak pro mě bylo důležité posadit se a posadit se proti těm lidem a odpovědět na každou jejich otázku. A myslím si, že ten, kdo ty koule má, Mm -hmm. tak je to nejdůležitější tomu občanovi se posadit a dívat se mu do očí a ať vám vklade otázky, když to není úplně samozřejmě člověk, který je zprostý a, a vulgárně něco podobného, ale chce debatovat, zápojeně debatovat a hodně, já jednu dobu, vím, že uh, mý jméno bylo asi 33, ,34 30 tisíc zmínek na internetu, vůbec článku já nevím čeho všeho a víte, jak média fungují no, některý. Jasně. Tak jsem rád, že jsem mohl uh, některé věci jim objasňovat, mohl jsem odpovídat na otázky, otevřeně jsem odpovídal na otázky, ty lidi chodili a udělali se na obrázek, když toho Beta šoktu to viděli naživo. A nejenom tak, jak ty média to přinášejí a přináší některé takové zblitky. Víte, já mám takový zvyk, mm. v neděli ráno si, nebo v neděli, já, no, si sednu na záchod vždycky a rozjedu internet a teď se dívám a říkám, a tak tady zase něco o šlachtovi někde se píše, tak teď čtu a musím říct, že někdy jsem rád, že jsem na záchodě. Protože <laughs> <laughs> jako je to, když to vy si přečtete, a říkám, ty jak to někdo může něco takového napsat? Nesmyslně nikdo se vás nezeptá, lží, debiloviní, úplně, úplně nejlepšího zena. Ale bohužel tak to ten, ten svět funguje, takže já jsem to vzal, to, že jsem jezdil. Teď je vánoční taky šel jsem mezi lidi, šel jsem, šel jsem s nimi debatovat, mluvil jsem, ti lidi za mnou chodili. A si myslím, že to je to důležité, právě to, že nezalezete do nej a nejste schovaný, ale jste schopen si za tou práci, kterou jsem těch 30 let odváděl, tak jsem, jsem schopen si za ní stát. No ne, nejenom to, co říkáte, mě, mě, se líbí a já vás vlastně sleduju celou tu dobu, ať už jsem byl ve službě pod vlajkou jako vy, nebo mimo ní, tak vaše jméno a jméno Komorouse bylo, protože to bylo glorifikováno i tím, jak o sobě tu auru sytil, takže eh, chci zmínit to, že vy jste vlastně stoupal v žebříčku hierarchie od naprostého základu, kde jste začínal, až po naprostou špičku, kde jste exceloval 8 let. Protože vy jste začal pohořelice. Pohořelice na úvodním oddělení, vlastně na ulici, když jsem vlastně jako na strážmistr, nebo strážmistr, poté, poté na strážmistr, takže jsem začínal ještě v té zelené uniformě s těma červenýma, protože samozřejmě já jsem po ale v té době, jak, se, jak byl ten přejo, tak samozřejmě ještě ty uniformy se vyměnily, takže ještě se asi tři čtvrtě roku jsem šlapal po ulici v Pohřejcích Pamatuju, že takový ten můj motivační původ tam, a že to asi není ta moje pozice, byla, když kolega policista po mně chtěl, abych, abych pokutoval, že tam jel s traktorem a nasvítilo mu světlo někde po poli a říkám, no tak toto já dělat nebudu a to úplně není moje pozice. A vlastně mm -hmm. ucházel jsem potom o místo a v té době vznikala vlastně zásahu jednotky po jednotlivých krajských ředitelstvích. Já jsem měl to štěstí, že jsem potkal kamaráda na Těžkýho tam, který mě vlastně do té doby už 30 let spolu kamarádi, už na zásahové jednotce byl a vlastně byl jsem přijat a vlastně přes tři roky jsem byl na zásahové jednotce v paně. A být na zásahové jednotce znamená oproti té klasické práci poměrně velké fyzické výpěti, protože tam jste Užasný trénovaný. Úžasný najedán. prostě něco, něco nádherného, střílíte, jezdíte rychle autama, Lovíte. se, vete se večer jdete s kamarádama na pivo, úplně úžasná parta lidí, která má jeden cír. Ten je samozřejmě, nebo v té době to samozřejmě bylo a to bylo pracovat prostě a nebát se vůbec ničeho, takže žádný papíry, což což jako by tam nepoznáte administrativu, tam prostě jste fakt, udělal jste zákajok, ten zákajok velitel napsal úřední záznam a my jsme se stáhli zpátky a zase nás zavřeli, zavřeli do kanceláře a byli jsme zavřeni. Jako. A trénovali jste. A trénovali jsme vlastně běhání, všechno mě to zůstalo do teď, takže musím říct, jak do prošel. a v v těch začátcích to bylo o pár lidech samozřejmě, bylo to o nějakých nově, o nové taktice, která se dovážela z Ameriky, bylo to poznávání, protože teď už je to všechno vychytané, technicky už to je. Tehdy jsme vlastně hledali, kde co bude dobře, kde bychom mohli nějakým způsobem fungovat. Mm -hmm. Tak to bylo o tom srdci a bylo to o tom, že, že fakt tam byli lidi, kteří a do teďka se, když se potkáme, tak na to tak vzpomínáme, díváme se na fotky, protože fakt to bylo, nebáli jsme se ničeho a, a ty 90. roky fakt na té ulici byly hodně tvrdy. To málo kdo, kdo si uvědomuje, co teď jakoby, co bylo, ale co se dělo tehdy. Jako. To, mm -hmm. to nebyly střelba, násilná trestná činnost, která tady byla. Albánci. Albánci, jako by Brno, který byl albánský samozřejmě nějakým způsobem. Takže bylo to, bylo to dobré byl a byl to úžasný mejdan. Že... No ale vám se stala nepříjemná věc. Se stala nepříjemná věc, protože bohužel došlo k výstřelu a všichni se dívali kde co. No, já jsem skončil s pastřelenou nohou. Takže jsem nějakým způsobem samozřejmě se z toho musel dostat a už to začalo potom pokulhávat. a já už jsem potom uh, jsem se ohlížel, protože už jsem začal spolupracovat tehdy s kolegama z kriminálky a vlastně od prvního dagu 95 uh, jsem přešel vlastně úplně jako my mladý, mladý elef, začal jsem se učit jako kriminální službu tehdy u vznikajícího útvaru pro uh, odhalování organizovaného zločinu mm -hmm. a tehdy ještě součástí byla i uh, protidrogové oddělení, takže já jsem vlastně od toho začátku byl, byl u těch dajok na začátku a, a, učil jsem se to vlastně od těch zkušenějších kolegů. A jaké to bylo přejít z uniformované policie nebo vlastně z toho z té výkonné služby do služby detektiva, služby kriminální policie vyšetřování? No je, to, je to hrozně velká změna, protože samozřejmě tam je to pod jednotným velením na zásahovce, tam se o nic samozřejmě. A tady tím, že to vzniklo nově zase. Nikdo nevěděl vůbec nic. Tady, tady vlastně drogovou testnou činnost dřív dělala státní bezpečnost. To se všechno samozřejmě rozprášilo. Tady to z něco nového vznikalo a osahávali jsme si ten terén a vlastně brali jsme, k jakým směrem půjdeme. Třeba v té dagovce. Já vím, že ty začátky byly, že nám vzali kolegové z městského ředitelství, takže začalo to v pervitinu, začalo to o takových těch feťák pervitinových, té, té tvrdé, té tvrdé pouliční scény a já jsem měl to štěstí, že jsem měl Mirka Vojance, jakoby velitele a já jsem se začal poulížet po větnamské komunitě, která byla v hodně silná, a začal jsem se trošku v té albánské komunitě angažovat v tom, že jsem je začal poznávat, začal jsem ty lidi znát, začal jsem s cizenskou policií nějakým způsobem uh, ty ksichty jako kde který je, kde který sedí, kde který uh, bojdel je jejich a podobné věci. No a tak jsem se pomaličku začal jakoby v té problematice a začal se jít do těch lidí, kteří byli fakt zajímaví, a už to pak bylo o těch zajímavých, zajímavých velkých drogách. Ale bylo to od toho začátku, kdy nám prostě jsme se to učili sami od sebe. Ano, ale protože stabilita, nějaká reputace vaše nějakým způsobem rostla, tak se o vás doslechli v Praze? Říkám to správně, že pokračování bylo vlastně... No pokračování bylo tak, že vlastně Mirek Vojanec odešel jako vedoucí oddělení a já, protože jsem fakt tomu dával všechno, ani jsem nejezdil domů a spával jsem, pod stolem nebo prostě, abych v té kanceláři, abych prostě v té práci byl, tak mě bylo svěřený, že jsem vedl vlastně od 97. 98. jsem dostal V-105 to oddělení. A v roce 2001 pan Komajus si tehdy vyšlapal, že Národní pracová centrála se osamostatní z UOOZ a vlastně vzal si i expozitory jakoby po jednotlivých krajích a tam vlastně to oddělení se stalo samostatnou expozitory proti centrály, takže tam jsem byl velitelem a v roce 2004 mě pan Komoros přesvědčil po nějakém nátlaku v roce 2004 jsem musel dělat náměstka pro výkon a vlastně strávil jsem od roku 2004 už v Praze. Mm -hmm. A já bych se u tohle momentu chvilku chtěl zastavit, protože to je významné z mého hlediska, neboť se tady kromě toho stoupání v té hierarchii organizovaní policie vůbec a těch útvarů vyšetřujících trestnou činnost, jste se stal i specifickou roli a té vedoucí. A jak vlastně osobnostně má být disponovaný člověk, který vede, ale ještě ve výkonu státního sektoru? Ono, já jsem to v začátku, když to byl, fakt jsem byl hodně mladý a vlastně vedoucí, dá se říct, že v ten okamžik to na mě zbylo, protože fakt to byly ty začátky, byly takový pionický, takže se neskoumali nějaký manažerské schopnosti a něco podobného. Takže já jsem to dostal tak, že, že se mě docela dařilo, ta práce mě bavila, ale ten začátek vím, že byl strašně těžký a to byl z jednoho důvodu, že nebyl jste úplně na to připravený, že jakmile jste se stal vedoucím a začali se zavírat dveře, tak to člověk na to zvyklý nebyl. Na mm -hmm. Napřed jste byl s kamarádama a vlastně fakt jste dažil to oddělení 10-12 lidí mělo, najednou jste byl vedoucí a už jste si, a to bylo to první, co jsem si musel uvědomit, že jako velitel už nebudu, už nebudu jakoby s tou pajetou moc táhnout a, a, už mě nebudou tak, bár už mít tajemství, které já jsem tehdy sdílel s nima. Takže to bylo jako první, co jsem si v sobě musel nějakým způsobem samozřejmě vyšlapat a druhá věc byla troška ta dělba té, té moci, protože všechno jsem chtěl dělat a to mě hodně zůstalo teda dlouho, že všechno jsem si chtěl dělat sám a u všeho být a, a to taky úplně není dobře, já si myslím, že to pak člověk dozává samozřejmě víc, ale myslím si, že je to nejdůležitější a to mě potom vedlo i těma dalšíma funkcemi. bylo, že člověk fakt chtěl fungovat pro ten stát, chtěl fungovat pro lidi, pro občany já jsem si myslím, že ty, ty 90. roky po té revoluci vlastně, nám nikdo nenařizoval přes časy, že tam byli, nic jsme nechtěli zaplatit a ty lidi tam byli všichni stejní takový. Takže bylo to o tom, že tomu dáte něco navíc a dáte tomu trošku to sece a že nebyli to žádní manažeři, byli to velitele. To, co mě zajímá, je, že je tam jakási podle mě disproporce v tom, že když člověk je vlastníkem organizace, její zároveň nejenom vlastník, ale i exekutivní šéf, tak ta organizace jeho, třeba korporace, společnost s ručením omezeným akciovka, a on, když dělá 16-18 hodin denně, tak to dělá s jasnou vizí, že si buduje něco svého a jeho tým, který si naš vyškolí, vytrénuje, kterému to potom předá, tak mu umožní odejít z exekutivy, tým to bude vést dál a on jako vlastník nestratí spojení a má z toho nějaký příslušný kapitál a používá nějakých výsad a svobod plynoucích z toho, že tomu nějakou dobu obětoval. Vy, nejste vlastníkem České republiky, ani expozitor UOZ, ani celého UOZ jste nebyl, přesto jste dělal 18 hodin denně. Spával jste v kanceláři, abyste znovu mohl do akce, neproplácel jste si přes časy, to vyžaduje nějaký zaprvé motiv a nějakou osobnostní složku, strukturu, která vás k tomu přeturčí. Co to je? Na to se ptal pan Klíma, když jsme stali knížku. Chtěl poznat, co vlastně v tom je, protože říká, že to je nepochopitelný samozřejmě o tom. Já pořád ale říkám, to je prostě ta touha pro té spravedlnosti a prostě pro ty občany fungovat. A když potom přečtete knížku, já tam vzpomínám na věci, já jsem měl, bylo nějaké, nějaké vydějání, vymáhání, měli, měli, se nakazit potraviny před Vánocem a mělo se s pěti jako by auto. Já jsem s tím měl, protože jsem tomu věřil, že prostě je to nutností to dělat. A on teda mě říkal to stejně, že kdybych měl svou můj firmu a dal bych tomu tolik, co jsem tomu dával, jako by tomu státu, tak možná, kdyby se dařilo samozřejmě, protože já zase hrozně oceňuju podnikatele a ocenuju lidi, kteří firmu mají, protože samozřejmě je to něco jiného, je to v odpovědnosti zase tady, samozřejmě ta odpovědnost je jiná v tom obživě, samozřejmě to 15. ten plaž vždycky dostanete, ta firma je o, o tom, že člověk prostě na to musí mít musí na to mít taky vlohy, nesmí se bát, samozřejmě každý má něco svého. Ano, ano. A já to teď poznávám z té druhé strany, protože to no samozřejmě po 30 nepřesně. letech jsem skončil, ale myslím si, že, že pořád ten motiv je, že jsem prostě chtěl, chtěl pro ty občany fungovat. A bavilo mě to strašným způsobem, prostě mě, to, mě ta práce úplně bavila, bavila strašně. No a vy jste vlastně teda se stal vedoucím a potom postupně, jak jste říkal, že si vás komorou stáhl do Prahy, tak jste se stál ředitelem na 8 let nejintenzivnějšího útvaru, který se celou republiku zabývá odhalováním organizovaného trestné činnosti. Výšší útvar už prostě není. Není, no, to je vlastně, já když jsem odcházel z Národní petirové centrály, Vlastně 2728, já jsem tři měsíce měl zastávku ještě na policejním prezidiu, mezi tím asi tři měsíce na USKPV, tehdy úřad služby kriminální policie a vyšetřování. Ale tam jsem zjistil, že to úplně není to moje, protože to byla úřední čina a fakt to bylo o tom, že jste tam bouchl dostalo, že něco má být a zavřeli se dveře a stejně to tak fungovalo a funguje tak pořád, tak tam to nebylo úplně, úplně o mě. Takže poté vlastně došlo, že pan Kubice odcházel, že pan Kubice byl vlastně ředitelem, dva ředitele byli u OZJ jenom a byl Kubice šlachta ano. a Kubice vlastně odcházel po té zprávě. No, on dva šest byla zprává, pak se to hrozně mnelo politicky a on jakoby dostával hrozně, hrozně čouda od těch politiků. Takže já dva osm. Potom se to jako objevilo. Nikdo vůbec úplně neměl, neměl zájem, zájem dát do toho místa jít, protože samozřejmě tam už bylo jasné, že skončí úplně všechno. Jakmile se dáte do na takový útvar, tak já jsem nakonec, pan Houba, byl tehdy náměstek policejního prezidenta pro službu kriminální a policie a vyšetřování a byl jsem osloven a šel jsem do toho vlastně a, a to místo jsem vzal. A musím říct, že ten rozdíl mezi národním Petrovou centrálu a potom UOZ. Člověk si neuvědomí, až tam sedne, protože Národní projektová centrála je nádherná práce. Na jedné straně jsou loupežníci, zločinci, na druhé straně jsou policajti, honíte se pořád, je to prostě není to o jasný politice, roli, je, roli, není to o tlacích, není to o ničem. Najednou na ten úvod přijdete a, a je to o, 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 informacích, je to o tlacích, je to o ekonomické, ekonomických věcech, najednou o lidech, kteří jsou a ze všech stran se vám ty informace scházejí všude a jste pod tak strašným tlakem, že, že ten rozdíl byl strašný. O To je zvláštní, ale já mám dojem, že uh, vlastně uh, ty jednotlivé, řekněme, oddělení, které jsou na UNZ, tak tam drogy nejsou, tam přece je taky drogová kriminalita, ne? ne? Ne, ne, To právě bylo to, že pan Konvajl si stáhl vlastně platitelovou centrálu Samostatnou, nás, samostatně jo. a potom, když se dělala kauza, tak by se tam objevili, protože třeba ve 4 to byl odboj, který se specializoval na činecky struktury, například větnamská komunita, a víte, že větnamci začali potom jako hodně tajávat vlastně v těch letech, takže potom, když došlo, že, že my jsme měli informace o větnamci, jak se dělali společný týmy s, s protirovou centrálou a dávalo se dohromady, jako Ale očistil se UOZ, od se očistil a udělal se... Jedni lidi říkali, bylo to špatně, mělo to zůstat v celku, jedni říkali, bylo to dobře, to už pak bylo samozřejmě na, tom to vnímání těch funkcionářů a hlavně to jsou politické rozhodnutí. A Robert říká co? A že to bylo dobře. Uh -huh. Protože já si nemyslím, že velký celky, velký celky, můžou něco tady dělat. A vlastně asi se k tomu dostaneme v jako roku 2016, vlastně k, to, k tomu hýbejdu, který tam provedli ti, ti politici. A tisíci hlavy dav, tisíci hlavy nic neudělá. Jestli chcete dělat korupci, jestli chcete dělat ekonomickou trestnou činnost a chcete dělat fakt specializaci, tak je lepší zmínit lidma s kvalitníma lidma, uh -huh. dobře zaplatit a ty lidi tomu budou dávat pak poslední, než tam stejně, když budete velitel a budete mít 10 lidí a budete mi dva šikovny a 8 blbců, tak se stejně budete starat o těch 8 blbců. Ty dva šikovny u ty se nestajáte. A ty pak stejně utečou, protože jim bude vadit, že se starám o těch 8 blbců. Přesně tak a jsou demotivovaní. Jasně. To byla má vždycky filozofie, kterou já jsem samozřejmě tlačil v tomto. Hele, já když jsem v Praze studoval, tak říkali, kdykoliv jedeme kolem útvaru uh, Roberta, tak se tam furt svítí. Pořád. Furt se pořád. svítí. Teď už ne, teď je tam zase. Vy jste prostě byl pořád v akci. Jo, já jsem měl ubytovnu vedle, vlastně tam 300 metrů pod, pod tím, takže já jsem se jako já na ubytovnu a maximálně jsem si šel zaběhnout, aby jsem pořád. A, vlastně před kauzou Naďová, která vlastně byla ve roce 2013 a vlastně rok a půl, dva roky předtím se to dělalo a to bylo tak intenzivní, že prostě z té práce. A to je to, co možná se se ptal. Já jsem těch lidí, lidé dokázal vybudit. Někteří tomu říkají, a hlavně ti novináři, kteří mě to kladou za vinu, takový ti pseudonovináři, mm -hmm. já, já je nazývám, že jsem v nich vybudil tu kavelačnost, ale já si myslím, že jsem v nich vybudil to, že prostě má smysl ty kauzy dělat. Asi pamatuju, jak teď jsem nastoupil v roce 2008 na UOZ a on byl hrozně devastovaný, mm -hmm. protože s panem Kubicem odešlo 80-90 lidí v ten, v ten jeden okamžik a já jsem tam nastupoval a nebyl tam ani jeden velitel, tam nebyl. Prostě musel jsem to stavět úplně z ničeho nic. A, a samozřejmě já jsem si říkal, že ten útvar na to je stavěný. Není tady nic vyššího, vy jste to sám říkal, není tady no, nic vyššího, abych dělal organizovaný zločin, ti policisté okresních ředitelství, KSK mají svý úkoly, musí dělat nápady činnosti, všechno tak říkám, ti lidi na to mají, aby to dělali a já jsem tehdy doustí nad Labem a byl tam takový 52 lety, 53 letý kluk, který už pašel už pošel peklem a tam stále říká, říká řediteli, vy, vy, něco se na to, pojďte, jak jsme dopadli, stejně to nemá cenu, žádná ekonomika, já ale ekonomika organizovaný zločin peníze, musíme jít do toho, má to cenu, lidi to od nás čekají, říká, stejně dopadnete zase, jak dopadl ten Kubice, a já tehdy jsem si říkal, já nedopadnu, jako bys, já nikdy nepůjdu do poslanecké sněmovny, nikdy nepůjdu na ten bezpečnosti, bezpečnostní výbor, říct 2.16 a já jsem šel do sněmovny na bezpečnostní výbor. Říkám, ty já jsem dopadl, ale se to, jak kdyby se to o 8 let posunulo. Tak ono je to jak revoluce, že? To se taky děje prostě v cyklech. Určitě. Prostě akorát poločas změny byl 8 let. Co 8 let? 6 let. No on byl, on byl. Vlastně po té kauze Naďová, kterou, do které jsme potom vstoupili, tak my jsme všichni byli připraveni, že jsme měli žádosti do civilu, protože jsme bylo jasné, že to nemůžeme rozchodit, že, že to, to dopadne jsem blbě. slyšel, no? No, že, takže vlastně, ale on v té době nastoupil vlastně pan Kubice, nikdy bych neřekl, že bude minister vnitra, a pan Lesy byl policejní prezident a, hrozně vlastně se mezi sebou utkávali, tak jim nezbyl čas na mě úplně, takže jsme tak nějak jako přežívali docela a docela jsme nějak fungovali až do roku 2016, kdy teda chovanec, ten už teda, to ten, už teda se s tím neštvál a ten do toho šel teda úplně s takovou, protože ty úkoly byly jasný zastavit šlachtu a zastavit UOZ, zrušit UOZ. A vlastně teď se dostáváme po čtyřech letech k tomu, že teď ve sněmovně byli minulý týden a, a, znovu ten velký hybejt, který jste udělali, tak znovu chtějí dělit a znovu ho chtějí, protože říkají, že je to neřiditelný, informace není, rozpracování není. To, co jsme říkali 2016 a já jsem byl v té sněmovně a tam jsem jim to říkal těm, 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 těm pánům. těm, pánům, těm a my si z nás dělali prdel úplně, úplně strašnou, ale říkám, že toto kdyby viděl občan, tak se musí poblinkat z toho. Tak uh, vlastně teď po čtyřech letech do toho nastupují znovu. Jakoby. Ale už nikdo nevidí ty ztráty, že odešly stovky policistů, odešly lidi, kteří uměli ekonomickou trestnou činnost, měli informace, znali věci z prostředí, ty lidi už jsou mimo, jsou v soukromých Vazby samozřejmě ty nikdy nejste schopen nastavit. To, je... to, bude 20 let, <laughs> to 10 let. Jestli vůbec. No ale hlavně to někdo bude muset chtít, protože tak. teď je policejní prezident, který tam je, pan Švejdaj, On šel do funkce před dvouma rokama a jeho priority byly drogy doprava. Já to, samozřejmě drogy doprava, nebudu to, kde je ekonomická činnost? kde jsou dotace, kde jsou věci, které teď v této době, kde se bavíme o nějakých 400, teď 30 miliardách, 20 miliardách, kde budeme mít deficit a kde, kde budeme mít veřejné zakázky. A to, jakoby někteří se chodí do toho do veřejných zakázek nažádat, jak dokud mít kalaně. Jako, to je něco strašného, ale já neslyším, že by. A ten polda to vždycky potřebuje. Potřebujete mít priority a potřebujete mít, že máte za sebou někoho, kdo za váma bude stát. A když to nemáte, tak ten polda je, je člověk, který má dvě děti, má hypotéku. A je to taky člověk, který samozřejmě, když to po mně nikdo chtít, tak, tak co by no se pouštěl? No a my jsme byli takový partizáni, že když, když oni mě tak nazývali partizánem a kaskadérem, ale my jsme byli v tom, že jsme fakt počítali že můžeme skončit ze dne na den, že můžeme skončit, prostě nás vyházejí, skončíme, nebudeme mít nic a budou nás kriminalizovat, když se pojáte na články o mně, prostě tam už chybí skoro pedofilie a jinak už skoro, na naskli ze všeho. Přitom já jsem nikdy žádnou zakázku neudělal nic a žij, žiju si naprosto skvěle, protože já jsem žil na ubytovně, ženu nemám, nemám nic, a, takže jsem si ty peníze docela šetřil a vím, vím, jak policista si může na jaký peníze dojít v takové funkci s tím, když nemáte rodinu. Takže potom, když vím některý policisty s těma milionovým bajákama a tak říkám, tak to úplně nejde. No jasně. Na druhé straně, vy jste dokázal to, co se nejenom vůdci ve firmě, kterou třeba vlastní, na tož pak v té státní, to, co, o čem všichni sní, dostat z těch lidí, eh, takovou lojalitu, vazbu a, a přímost spojení se smyslem, proč to dělat, že jste dosáhl nejenom vy, ale i vaši lidi neuvěřitelné věci. To, ale zase někteří říkají, že to je špatně, že právě proto potom, když tam nastoupili tehdy laube tuhý chovanec, tak vlastně nás brali, takže my jsme byli tak uzavřeni, neutíkali informace, Nikdo se nedostal dovnitř, protože kolikrát od poslechy třeba, když byl IT a když tady byl Janoušek a když tady byly taková ta parta, tak říkali všechny máme, ale na úvoze se nemůžeme dostat, nemůžeme dostat informace z OZ. Já jsem na to byl hledej, protože tak to můžete jedině bojovat Přesně. s činem, nikomu nic neříkat, ale prostě ti nadřízení to byli, tak, že samozřejmě ty informace se nedostali, a nemohli je pouštět dál a nemohli je, protože nejdůležitější pro politika je samozřejmě informace. A nejenom to, že na někom děláte, ale pro je důležitá informace, že na něm ani neděláte. Já jsem byl kolikrát, když Laube přijel od Milana z Plzně a přijel a říká, kolikrát, tak jsem byl u Milana, děláte to a to. A já říkám, já ani nevím. A, když a když klidný, když přece když se nekáde, tak prostě a viděl jsem, jak je štvů plně, jak je to prostě vytáčelo do, do, do strašných, otáček a, a to, to, si myslím, že to je, ale já si myslím, že to bylo dobře. A když teď si přečtete některé pseudodeníky, když tam píšou, jak šlak to vedl a že právě z těch lidí dostal to maximum, vytáhl jsem to z nich, takže podle nich to je zase špatně, že to sekta. Třeba. To tak ale hodnotí to ti, kterým to vadilo. No samozřejmě. Zatímco ty, pro který jste pracoval, ti stály a tleskali. Ano. A to, to, je záměr. A to je prostě moje, já, já se těch lidí vůbec nebojím, je to úplně jedno. A když mě nazývá, pan Ivan Lanka mě nazývá, že mám kajf na rukou a podobně nesmysly, tak kdyby mě pan Lanka chválil, tak skočím z mostu. To bylo divný. Já skočím z mostu a budu si říkat, že, že jsem to dělal špatně. Jestli takový lidi se o mě a i takový lidi do mě vůbnují. A možná trošičku třeba ke kauze Naďová, že pořád, že jsme nic neudělali, podobné věci. Je to samozřejmě média má nějakým způsobem uchopeny. Když se potom podíváte, že rozhodnutí soudu, že po sedmi letech nejvyšší soud řekne, že jeden od poslech, zrovna třeba paní Naďové, ten jediný je nezákonný. Když je tam má nejvyšší soud, dal indemnitu na tři poslance hned v zárodku té kauzy, kterou ji rozbil. Za dva roky řekne ústavní soud, že to bylo špatně. A takových rozsudků v těchto kauzách, těch ekonomických a zajímavých o sobě tolik. Že potom těžko můžete byl ten výsledek, když ten novinář vás kopal a dělá z vás, že to bylo jenom v kabelkách. Nebylo to vůbec o tom, ale, ale, mě ti politici, já jsem potkal jednoho v roce 2017, 2018 ve sněmovně, když jsme tam museli chodit, tak mě říkal, že já budu mít vždycky jeden velký problém. A ten bude ten, že jsem ukázal lidem, jaká je politika, jak jsou lidi za politikou. A že mě každý z nich bude nenávidět jestli si myslel, že mě zastraší, tak mě to udělalo hrozně opadně, že říkám, a tak to má být. Jako jestli, tak aspoň ten občan v této kauze, to, co se dostalo k soudu, tak to viděl. Ať si každý ten občan udělá o tom obrázek sám, jestli, ten šlachta, jestli je šlachta lump, nebo jestli jsou ti lumpové ostatní. A to je důležité. No a vy vlastně hovoříte nejenom jako účastník celého tohohle toho běhu, zapojen do těch nejvyšších struktur trestné činnosti, ve smyslu, že jste ji měl odhalovat, vyšetřovat a dařilo se vám to, ale pak se stalo to, co vlastně vedlo k vašemu odchodu a to je jakási devastace té struktury, která byla vytvořena váma, vybudovaná ve prospěch toho, aby se snížila schopnost odhalovat trestnou činnost. To, co jsme říkali my, my jsme někdy od roku 2015 vlastně už ta komunikace s Laubem, s Tuhým a chovancem moje byla nulová, protože ty informace se nedávaly, nějaký způsobem nechodily a ten tlak začal najustat a my jsme v roce 2015 udělali kauzu Vitkun, která je v Olomouci, to bylo vynášení informací, zase policisté a Gibbs tam v tom byl zapojený. A byl tam i hejtman rozbořil, který se tam nějakým způsobem dostal, teď je to v soudu ta kauza. Já jsem mi to nehlásil zase samozřejmě a to byla taková poslední tečka, kdy už bylo vidět, že už to jde se měl z kopce a že prostě už mě nechtěli na lidi přidat nějaký peníze, stovkový záležitosti, podobné věci. A ta poslední byla 12. května, kdy se spustila kauza Beta, to možná budou vaše posluchači diváci znát, to kauza, kdy se nám podařilo chytnout detektiva korupční policie, když přímo vynášel spis a ten nesl vlastně a dodával ho do prostředí, do toho zločineckého. My jsme ho chytli přitom, jako chytli jsme ho s tím spisem. Ta dost, protože jsme říkali, tyhle to se tady skoro nepodařilo, vydržela si do večera, protože mě volá jeden z kajských ředitelů a říká, tyhle dávej si bacha, z pezidy a už jde to, že s tím šmejdem něco musí ho udělat že už to zase udělal to, co bylo. A, a já jsem si pak říkal, říkám, to už tady bylo ponaďové, už prostě už, už jako by to dělali jsme si pořád svoje a za 14 dní už se začalo mluvit o tom, že chtějí udělat organizaci, ale organizaci tak, že ty dva útvary UOKFK a UOZ chtějí spojit. Což je, to je, jak kdybyste dal štiku a kapříka do hojomady, prostě UOZ byl úplně jiný nastavený, pracoval v terénu, pracoval s informacovým a finanční, finanční dělali daňovku, dobře to dělali, ale prostě to nešlo dát do hojomady a byl to úplně nesmysl. A my jsme říkali, že to samozřejmě je, je o tom, aby, aby se ta struktura rozbila zničila, protože v Německu by to trvalo pět let, kdyby to někdo takto měl dělat by se to důstojně udělalo a přešlo analýzy, by se dělali. Já nevím, což u nás ne. Oznámení veřejnosti. Oznámení. Ne? My jsme to tady za dva měsíce, to ti, ti tři kajálové chovanec Tuhy Laube, to zmastili. Takže, takže, takže to nějak tak stojí. A já jsem si v té době řekl, a že prostě nemůžu osm let tady něco propagovat, utvářet, pracovat nějakým takovým způsobem a poplývat to potom a poplývat to tak, že se nechám. Ta nabídka na nějakou funkci byla v žádném případě na ředitelskou, to oni potom řekli, že jsem se mohl zúčastnit podobně, ale nejvyšší státní zástupce Zeman tehdy, že za ním byli a řekli, že šlachta v žádném případě nebude, protože je neředitelný a dělá si, co chce. Tak já jsem si prostě už, v té době říkal, že určitě žádná funkce mě nestojí za to. Ale jsem pajou, aby prostě jsme to rozahráli a rozahráli se so s těma klukama e, trošku jiným způsobem. No a dopadlo to tak, že jsem šel z žádosti do té poslanecké sněmovny a posti, ty pány poslance jsem požádal o slyšení a řekli jsme jim, že ten důvody jsou špatný, analýza není. Na, měli jsme věci, které jsou jasně k tomu, že vedli k likvidaci UOZ. A pamatuju si tam jednoho poslance, který tam zpíval, ten byl myslím z v té době Kojte, nebo jak se jmenoval, ten se hrozně s kamarádem, s panem Blaškem, tady poslancem Baněnským, který tam, který tam toho, tak ten tam docela hulákal na mě, že nějaký nastáž, si se tady bude dovolovat, svolávat bezpečnostní výboj, ty vole, no tak to jsme tady někam došli, to jsme se fakt, fakt dostali a, a zanechalo to ve mně tak, tak jakoby naštvaný pocit z toho všeho, v toho vybudování toho všeho. A oni samozřejmě říkají, k tomu odešlo sedm lidí nebo šest lidí v ten první okamžik, a teď vlastně to už jsme říkali, že po čtyřech letech se to má znovu tahat. Kauzy sám vidíte, jaký se dělají ekonomické kauzy. Nedělá se, no. to stát, protože ty lidi fakt odešli, ty lidi se to hrozně se to těžko učí, ty, ty věci. A on to nikdo nevyžaduje. A to je nejhorší, že to, co teď je tady, a řeklo se, říkalo se protikorupční vláda, pana Babiše, která by tady měla být a měla fungovat. Takže se podívám tak, co je protikorupční vláda. To, že odchází policisté, podíváte se, kolik je kaus eh, z ekonomických podíváte se, že na jaře v době covidu tady dostávají firmy v nouzovém stavu, dostávají eh, tady 90% lidí šijajoušky, babičky tady z ničeho si tady zíří A tady, tady prostě zlojedině, kteří si přijdou do zakázky a, a ministerstvo zdravotnictví chce dát zakázku firmě, která je na Belize, je tady z exekucí jednatel a vůbec nikdo nic neprověřuje, nikdo nic nebýt novinářů, tak se to udělá. A přitom na tom fungování stačí na tom ministerstvu sedět a jenom si ty, ty firmy dokážeme si ověřit, dokážeme, no že ty věci jsou nastaveny. Takže buď to někdo nechce, no anebo jsou to lempli, kteří to prostě vedou tím způsobem, jak to vedou. A to mě teda hrozně moc vadí, protože vím, kolik těch lidí do odešlo. A neodešli by. Oni to nedělali kvůli penězům. A dělali to, protože tomu věřili a chtěli aby ten stát fungoval. A teď fungují v celkových firmách mají se tam hrozně dobře, říkají, Ježíš mají, že jsme nebudešli pět, pět let a nechali jsme se o šlachty jako jarhoni. <laughs> a to mě, to mě zlobí, jakoby to, když potom slyším ty argumentace, slyším teď prostě v dnešní době ty argumentace a slyším, co policie dělá, tak prostě mě to fakt bolí, mě to, kam se to dostalo. No když a te... už by mě to mohlo být jedno. No tak ale to, že vy takovej jste, neboť ta osobnost ve vás je takhle konstituovaná, je vlastně, že vy v tom pokračujete, protože vy jste skončil sice, ale pak jste měl krátkou pauzu na v civilu. Co jsem měl dva měsíce vlastně, měl jsem, to bylo těžké období, protože, protože z alkoholika, já nevím, jestli si představit, ale 36. telefon, ještě si myslíte, že jste ředitel něčeho, pak měl sedmi, sedíte doma a nikdo vám nezazvoní, protože chovanec, chovanec tam dával všude na jeho, že kdo se bude kontaktovat se šlachtou a lidi o šlachty, takže má utajum, takže samozřejmě lidi, lidi dali samozřejmě, to znáte, to jsou takový ty klasicky a, a to je asi to nejhorší, poznání, které já jsem za to přišel, že od vás dali JCP, že lidi, kteří jste tam 8 let jste spolu z jedné misky, když to řeknu takovým no, způsobem. Takže to bylo to nejhorší a vlastně pak přišel Milan Pouliček, jakoby s tou nabídkou, abych šel k celní správě, takže já jsem musel udělat úplně nově výběrový řízení vlastně o znovu vstupu, tak jsem tam s 20 letýma slečnama pobíhal a chodil na zdravotní prohlídky a všechno jakoby v těch svých letech a vlastně došel jsem se k celní správě a tři roky jsem byl u celní správě, náměstek vlastně jeho nějaký podobný útvar vlastně a v těch kompetencích celní správy tam jsem pracoval. Mm -hmm. A potom definitivní odchod z bezpečnostní sféry? 2019, já, jsem, já už to ve mně docela dlouze to ve mně bujelo, protože celní zpěvá, samozřejmě, já jsem byl policajt celém duši, já jsem nebyl úplně cel, celník, tak samozřejmě to ve mně nějakým způsobem, tak byl jsem zase na ubytovně, takže vlastně já jsem stájel od roku 2-4, jsem vlastně stájel po ubytovnách v autě pořád a už jsem si pak říkal, že to asi. Už to není to, to srdce, který jsem měl samozřejmě celníci fantastičtí, zachránili život, jsou tam úžasní lidi, je to taková skvělá rodinná firma, protože fakt je menší, jako by to, co dělají, ale už to nebylo to, co bylo u té policie a někdy v roce 2019 v červnu, v červenci jsme dělali kauzu, která byla velká daňovka, asi 260 milionů, ale fakt daňovka taková, že firma, která byla specializována na kradení, na krední a celní zpráva nemá vyšetřování. To je, to je, část jakoby v procesu testní řízení, celní zpráva je jenom prověřování, odposechy a vlastně, když už ho chcete zatknout, tak sice zatknete, ale musíte to předat policii. Vyšetřování to je takový ten strašný boj, Jasně. boj, který se vede mezi nimi už 10 let a my jsme to někdy v jednu hodinu oznámili policii, zrovna NCOZ, No a ve tři na 8 už bylo na odposleších, že, že a já no, si pevně jdeme, ta informace se dostala ven. A já jsem si řizl do stolu a říkám, tak já tady klukovi, který je mi zprávě, jak mám vysvětlovat, že rok tady dělá na kauze. Rok se tady fakt tady datíme a, a ho na to, aby v té práci byla něco udělal. A tu informaci pustí ven ze své kanceláře a ta informace se dostane ven. On se Ošetřovalo potom všechno, ale už jsem si řekl, že už prostě dost, že už, že už asi skončila ta doba toho šlachty a že asi to chtějí dělat jiným způsobem a nechtějí to vést asi tak, jak to bylo s náma. A vlastně odešli se mnou ti kluci, kteří tam někdy vlastně přišli a, a ti, ti šli do cílu taky. Mm -hmm. Mě by zajímalo, že ten váš úhel pohledu, jo, protože v České republice jsou takový, řekněme, dva nejznámější filmy, jeden je tenka ten je spíš o tom životě toho odsouzeného. A druhý je kmotr, který jako z velké části vlastně nahlíží do toho, jakým způsobem se stát staví k vyšetřování té hospodářské nebo ekonomické kriminality. A to, co se objevuje ve filmech někdy až opravdu, a to je film, opravdu budí jako, jakousi husí kůži na zádech, a vy jste to žil. Jak to vnímáte? No máte, ono v tom filmu je to ještě, to ještě docela takový udělané, aby pro ty diváky to bylo samozřejmě zajímavé, ale jsou to hodiny práce, žijete pořád ve stresu, žijete pořád v koutě, protože samozřejmě těch informací a těch kaus je tolik, že, že, a tím potom, když se třeba stanete a vlítnete do nějaké kauzy, která už je fakt hodně extrémní, oni říkali, že vlastně mediálně jsme žili, ale vždycky, když děláte lidi, kteří jsou mediálně zajímaví, když, tak, když to prostě, tak je to už vždycky vidět, vždycky to přitáhne. Když budete dělat někoho, někoho větnamské komunity, tak to nikoho nezajímá a vůbec o tom bavit nemusí. Takže vždycky to přitáhlo ty média a přitáhlo to ten zájem. A musím říct, že fakt jsem žil s tím, že v kauze Naďová jsem spával dvě hodiny, docela, docela jsem zubnul hodně, asi 10 kilo a bylo to fakt tak špatný, že, že už, jsme to, už jsme to těžce nesli. Ale pořádně drželo to, že a pořád jsme si říkali, tak musíme to dodělat hlavně. Musíme to udělat, aby, aby jsme odvedli tu práci, kterou máme. A potom, ať si s náma udělají, co chtějí. Jestli nás zavřou, nebo co s náma udělají, tak ať si udělají, co chtějí. Takže pořád jsme to tlačili nějakým způsobem. A ten život je, je to o, o pořád, pořád se vohlížíte, pořád jenom přemýšlíte, nikdy nevypnete. Nikdy, pořád, když, to, když se tomu věnujete a pořád těch informací jste a z těch informací žijete, tak pořád, pořád jedete a pořád se to ve vás mele. No a vlastně protože to období skončilo vaším rozhodnutím, jak jste bouchl do stolu, a teď jste ten, který už není v bezpečnostní složce v vozovkách v civilu, uh, tak se věnujete uh, protikorupční aktivitě, nejenom, že jste napsal knihu o tom, jakým způsobem to těch x let fungovalo, velmi otevřenou, a tak prodalo se ní, jich tolik vytisku, že už nikde není. Za ní, za ní budu souzen, tak je možná <laughs> tak je otevřená. <laughs> no a navíc se často spekuluje, když někdo odejde z tak exponované pozice, tak z pravidla bývá začleněn z té státní složky vyňat a začlení se někam do těch soukromých struktur, třeba bezpečnostních agentur nebo poradce někoho. Ale vy jste tohle cestou nešel. Vy jste vlastně, jdete proti, prostě proti té korupci dál. Proti paudu Jako říkají, všechny auta jedou z Bena do Pehy, jenom šlak jede z Pehy do Bena, a jede v proti A já jsem ty nabídky měl, samozřejmě jsem potom odcházel a od hrozně slušných lidí, kteří by, a nebylo by to, asi nedostal jsem nikdy nabídku takovou, to, co se o mě zná, že bych šel na druhou stranu protože zapojil bych tam nikdy určitě nešel na tu druhou stranu. A ani ti lidi mě to nedali, protože už jenom to, že jsem napsal knížku, pojmenoval jsem všechno, tak asi každý by měl stát, že bych zase pojmenoval to, co, kde jsem byl. A dostal jsem odslušný, kteří ty filmy měli a, a, nějakým způsobem chtěli, aby se tam nějakým způsobem angažoval. Možná pak budil v těch lidech to co, to, co jsem vždycky dělal, to srdce. Ale já jsem vlastně napsal knížku nějakým způsobem, protože výsluhy mám samozřejmě a že jsem nějakým způsobem, nebo že mě to úplně stačí s tím, co mám našetřený samozřejmě. A Teď jsem založil spolek vlastně napřímo a dávám dohromady lidi, kteří se i na mě, na mě nějakým způsobem obracejí já dávám lidi dohromady, kteří jsou tímto způsobem nespokojeni a, a říkají si, že ten šlachta by mohl být ten správný nebo ten, který by to nějakým způsobem mohl, když to umí pojmenovat. A uvidíme potom s tím spolkem samozřejmě, co bude dál a, a to je další krok, co samozřejmě se chystám. Ale Nechci k nikomu, aby mě někdo vlastnil a nechci nikoho, kdo by říkal, já umím šlachtu a, a já, já, já jsem Já mám šlachtem. šlachtu. Já mám šlachtu, protože oni to těch velcí kluci samozřejmě rádi dělají. A musím říct, že a vím, čím se tady zabýváte. Teď jsme se o tom bavili před rozhovorem. Musím říct, že velmi smekám před podnikatelama, velmi smekám před, před firmama, kdy ti lidi fakt fungují, protože zakládal jsem spolek, zakládal jsem SEOčko, prošel jsem si, prošel jsem si notářema, prošel jsem si samozřejmě bankama a vůbec už tam. A říkám, někdy je to fakt adrenalin, adrenalin a hlubo se smekám, co ti lidi dokážou a, a co ti lidi dokážou, dokážou dělat. No a vy vlastně dneska, protože o té budoucnosti, kterou chystáte, si ještě popovídáme, až přijde čas, to jsme, si, to jsme to se domluvili, tak? nicméně dneska jste ten, který si jde svojí cestou, svojí vizí a já to vnímám jako velmi spojitě, protože já to mám úplně stejně, kdykoliv jsem byl někým vlastně nebo naplňoval vizi a žil pro někoho jiného, tak jsem se cítil nekomfortně, a vy vlastně jdete tou cestou realizování svých záměrů a ten spolek, který jste založil, má jasný manifest pokračování v tom poukazovat na věci, které jsou nežádoucí a jsou v v rozporu s právem a mimo jeho meze. Tak a já to jako cítím, jak ty lidi se mnou mluvili, když jsme jezdili po debatách, hodně se mnou mluvili na sociálních sítích, kde jsem byl taky nováček, teď už, teď to, to nějak rozjíždí, protože myslím, pomáhají, pomáhají lidi vůbec, jak, jak to ve, a když mě potkáte, tak ti lidi se mnou mluví a Ti lidi zbytečně mají strach, mají strach říct, co je štve a co, co, je bolí. Ale se mnou mluví a mluví o tom, co je bolí a co se tady v té republice děje a jak jsou naštvaní, protože já to jako miluji úplně strašným způsobem, jsem tady rád za to. Takže jestli to má být, tak já nemám problém to pojmenovat a říct, že toto je zlojet a, a ponesu si za to a nesu si za všechno plně, plně, plně odpovědnost a nemám s tím vůbec problém. A zatím mě to vychází s tím, že ty lidi na to slyšejí a, a pokud na to budou slyšet, tak na to budu velmi rád. Skvěle. No tak hele, já už teď cítím, ještě předtím, než jsem vás poznal a pozval teda, tak jsem si říkal, že by to bylo fajn, protože já už historicky nejenom, že jsem o vás hodně slyšel, ale když jsem si jako představil takovou tu líní toho, tu snovou línii toho kluka, který běhá v, té, v, tom civilu, protože není poznatelný, nebo je v SKPV, takže tam nejsem v uniformě a teď odhaluju tu trestnou činnost a čas od času se zastavím, protože se chráním přes střelbu a pak střílím. To byl takový můj ten lovecký sen, jo? takže... Já a... jsem, pošel. <laughs> no, Já jsem pošel. vy jste si ho zrealizoval a dneska pokračujete dál a jedete pořád ale ve stejné linii a nezměnil jste to a to, to mě fascinuje právě. To mě fascinuje a mě by Zajímalo, když se teď blížíme ke konci tohoto podcastu a všichni ti diváci a posluchači hltají každý to slovo, který říkáte. Tak co by bylo poselství, které byste jim si předal, kdyby si měli odnést jednu jedinou věc z toho dnešního záznamu? Co byste jim poslal? Já jsem a nechtěl bych, aby to byla vulgarita nakonec, hmm. ale já jsem a to dostal, je vulgarita. Já jsem dostal já jsem dostal skleničku od, od kamajátky na, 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 na Vánoce, já si myslím, že to je. To, to přímo popisuje. Hlavně se neposehat. A já se tím žiju, žiju celou dobu a uh, myslím si, že ti zlojedí a je jich jejich docela dost, tak právě spolíhají na to, že ty lidi uh, Podle, budou no. mít a budou mít skloněnou hlavu, nebudou se dívat zpříma, nebudou umět to pojmenovat a oni na to spolíhají, že ukřičejí a umláti. A já jsem to nikdy nedělal, nikdy dělat nebudu. Takže hlavně neposehat se a dležitě se zpříma. Myslím si, že ta republika se strašně zaslouží moc děkujeme za setkání a za to, že jste nejenom přišel, ale sdílel kus z vašeho života. A já se moc těším, že se uslyšíme a uvidíme příště, protože si nejenom máme co vyprávět, ale ta budoucnost, kterou chystáte, je hodně zajímavá. To bude pecka. Těšte se. <laughs> Skvělý. Dějte se krásně. Děkuji za pozvání. Děkujeme.